We're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, 5th chapter, entitled Dhruva Maharaj Goes Back to Godhead, text 25. Čteme Srimad Bhagavatam, zpěv čtvrtý, nazvaný Stvoření čtvrtého řádu, kapitola 12, Dhruva Maharaj se vrací zpátky k Bohu, šloka číslo 25. I'll read from here because I can hardly see here. We have a verse written, okay. Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshate Param Atishta Tach Chandra Divakaradayo Graharksha Taraha Priyanti Dakshinam Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshati Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatarah Pariyanti Dakshinam Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshati Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatarah Pariyanti Dakshinam Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshati Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatarah Pariyanti Dakshinam Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Surayo Prapya Vichakshate Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatara Pariyanti Dakshinam Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshate Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatara Pariyanti Dakshinam Mataji. Sudurjayam Vishnupadam Jitam Tvaya Yat Surayo Prapya Vichakshate Param Atishta Chandra Divakaradayo Graharkshatara Pariyanti Dakshinam Sudurjayam. Very difficult to achieve. Těžko dosažitelná. Vishnupadam. Planet known as Vaikuntha Loka. Or Vishnu Loka. Planeta zvaná Vaikuntha Loka nebo Vishnu Loka? Jitam conquered.
Získaná. Tvaya Tvaya Bayu. Tebou. Yat which. Které. Suryaha Surya great demigods. Great demigods. Velcí polobozy. Aprapya Aprabhya without achieving. Nedosáhli. Vichakshati Vichakshate simply see. Pouze vidí. Param supreme. Nejvyšší. Atishta Atishta please come. Prosím, pojď. Tat that. To. Chandra Chandra the moon. Měsíc. Diva akara Vivakara sun. Slunce. Adayaha Adaya and others. Graha Graha the 9 planets. 9 planet. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. So just this just translate. You translate everything? Yes. Okay. Rikshataraha Vishataraha stars. Hvězdy. Pariyanti Varianti circumambulate. Obíhají. Dakshinam Dakshinam to the right. Po pravé straně. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada. To achieve Vishnaloka is very difficult, but by your austerity you have conquered. Even the great rishis and demigods cannot achieve this position. Simply to see the supreme abode, the Vishnu planet, the sun and the moon, and all the other planets, stars, lunar mansions, and solar systems are circumambulating it. Now please come. You are welcome to go there. Překlad od jeho božské milosti Šrily Prabhupády. Dosáhnout Višnulóky je nesmírně obtížné, ale ty jsi to svou askezí dokázal. Ani velcí rišiové a polobozy nemohou dospět do tak vysokého postavení. Slunce, měsíc a všechny ostatní planety, hvězdy, měsíční a sluneční soustavy krouží kolem tohoto svrchovaného sídla Višnuovy planety, jen aby ho mohli vidět. Nyní prosím pojď, neboť jsi tam zván. Perfect. Even in this material world, the so-called scientists, philosophers, and mental speculators strive to merge into the spiritual sky, but they can never go there. But a devotee, by executing devotional service, not only realizes that the spiritual world actually is, but actually goes there to live an eternal life of bliss and knowledge. The Krishna consciousness movement is so potent that by adopting these principles of life and developing love of God, one can very easily go back home, back to Godhead. Here the practical example is the case of Dhruva Maharaja. While the scientist and philosopher go to the moon, but are disappointed in their attempts to stay there and live, the devotee makes an easy journey to other planets and ultimately goes back to Godhead. Devotees have no interest in seeing other planets, but while going back to Godhead, they see all of them as passing phases, just as one who is going to a distant place passes through many small stations. Význam. Dokonce i v tomto hmotném světě se tzv. Vědci, filozofové a mentální spekulanti snaží splynout s duchovním nebem, ale nikdy se tam nedostanou. Oddaný však prostřednictvím oddané služby nejen realizuje, co duchovní svět skutečně je, ale nakonec tam také odchází za věčným životem, který je plný blaženosti a poznání. Hnutí pro vědomí Kršny je tak mocné, že když člověk přijme tyto životní zásady a vyvine lásku k nejvyšší osobnosti božství, může se snadno vrátit domů zpátky k Bohu. Důkazem toho je život Dhruvy Maharáže.
Vědci a filozofové se snaží dostat na Měsíc, ale jsou zklamáni, neboť tam nemohou trvale žít. Na druhé straně oddaní putují snadno na jiné planety a nakonec se vracejí zpátky k Bohu. Nemají zájem navštívit jiné planety, ale při cestě zpátky k Bohu je všechny míjejí, jako když cestujeme vlakem na vzdálené místo a míjíme mnohé malé stanice. Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupah Katamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shiyuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vijayanvitamsha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Vehivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. In this verse we can see this Vishnu Dutas explain that going to Vishnu Loka is very difficult. V tomto verši vidíme, jak Višnudutové vysvětlují, že dostat se na Vishnu Loku je velice obtížné. But since Maharaj Dhruva performed austerities, he can enter it. Ale jak už Dhruva Maharaj vykonával askezi, tak se může na Vishnu Loku dostat, může tam vstoupit. Yes, here it is said, by your austerities you have conquered. Zde je řečeno, ale ty jsi to svou askezí dokázal. So one can wonder what kind of austerity he should do to achieve Vishnu Loka, to achieve spiritual world. Že člověk se může zamýšlet, jaký druh askeze by měl dělat, aby se dostal na Vishnu Loku. Because to attain Krishna, or we may say Krishna Prema, is the highest achievement possible. Protože dosáhnout Kršny nebo říct také Kršna Prémy, tak to je ten nejvyšší možný výsledek, kterého se dá dosáhnout. So everyone would like perform the proper austerities to achieve. Každý by rád vykonával tu správnou askezi, aby dosáhl tohoto cíle. You may remember when the gopis were searching for Krishna after Krishna left them in the rasa dance. Můžeme si vzpomenout, jak gopí hledali Kršnu poté, co je Kršna opustil v průběhu tance rasa. They were wandering through forest and asking different trees where Krishna is. Pohybovali se lesem a ptali se různých stromů, kde je Kršna. And since no tree answered, they were very disappointed, and they thought that these trees are too proud to answer them. A jelikož jim žádný strom neodpověděl, tak si mysleli, že ty stromy byly zklamané, mysleli si, že ty stromy jsou příliš pyšné, než aby jim odpověděli. But they then decided to ask Mother Earth about Krishna.
Ale potom se rozhodli zeptat se Matky Země na Kršnu. And they considered that they cannot ask the same question as trees. A usoudili, že se nemohou ptát stejnou otázku, jakou se zeptali stromu. Since she's very exalted and Krishna is always in contact with her. Protože Země je velice vznešená a Kršna je neustále v kontaktu s ní. Because everywhere Krishna is, she must be somewhere on earth. Protože kdekoliv Kršna je, tak musí být někde na zemi. And so they ask her what kind of austerities she performed. A tak oni se jí zeptali, jakou askezi podstupovala. Because she had Krishna association many times in different forms. Protože měla Kršnovu společnost mnohokrát v různých podobách. Like in form of Varahadev and so on. Například podoba Varahadeva a tak dále. And Varahadev even embraced her and conceived a child with her. A Varahadeva ji dokonce i obejmul a počal s ní dítě. So we would also would like to know what austerity we should perform to attain Krishna. A také bychom rádi věděli, jakou askezi máme podstupovat, abychom dosáhli Kršny. And what is this austerity? A co je toto odříkání? You have any idea? Chanting Hare Krishna. Sorry? Chanting Hare Krishna. Chanting Hare Krishna. Exactly. This is one of austerities we should perform. Any other austerity? Harinam Sankirtan. Harinam Sankirtan is chanting Hare Krishna. Leave everything else aside. Leave everything else aside? Yes. What else? A pustit všechno ostatní, ano, co dále? Desires. Desires for what? Material enjoyment. For material enjoyment. Yes, because if we just leave aside something that can be used in Krishna's service, then it is explained it's Falgu Vairagya, useless Vairagya, useless austerity, useless renunciation. Ano, materiální touhy bychom měli nechat stranou, protože pokud necháme stranou něco, co se dá zaměstnat ve službě Kršnovi, tak to je zbytečné odříkání, špatné odříkání. And what else? A co dále? Eating prasad. Eating prasad, honoring, especially honoring, not just eating. Nejenom jíst, ale zvláště uctívat prasad. We should have a right mentality. Měli bychom mít správnou mentalitu. In our relationship with prasadam. V našem vztahu s prasadem. Otherwise, it becomes, if we approach prasadam with enjoying spirit, we cannot realize the exaltedness and spiritual potency of prasadam. Protože když přistupujeme k prasadam s poživatelskou mentalitou, tak nemůžeme ocenit tu vznešenost a dokonalost prasadam, duchovní potenci. Anything else? Ještě něco? Studying scriptures. Studying scriptures. Studovat písma. Yes. And this is more broadly taken, it's Shravanam, it's hearing. And in fact, our austerity starts with Shravanam. A více ze široka můžeme říci, že to je Shravanam a ve skutečnosti všechny naše odříkání začínají s nasloucháním Shravanam. And Sutta Goswami at the beginning of Srimad Bhagavatam explains that Ruchi for Krishna Katha, that means Shravanam Kirtanam, is extremely important. A Sutta Goswami vysvětluje na začátku Bhagavatamu, že chuť pro naslouchání Shravanam Kirtanam a opěvování Kršny tak je velice důležitá. He says, Dharma ksanushtitah pumsam vishvaksena katasya notpadayate adiratim shrama eva hi kevalam. And that means if we don't develop taste for Krishna Katha, then everything we do
everything we perform, any austerity, any service, anything in this world is just shrama eva kevalam. Takže on vysvětluje, že pokud nerozvineme tu chuť, vyšší chuť naslouchání o Kršnovi, tak cokoliv děláme, jakoukoliv askezi, jakékoliv odříkání, cokoliv vykonáváme, tak je prostě jenom šrama eva hikevalam. And this is really extremely emphasized. Shrama means useless labor. A toto je opravdu velice zásadně zdůrazněno. Šrama znamená zbytečná práce. Eva, as we explained yesterday, is the word that supports something very strongly, means certainly. A Eva, jak jsme vysvětlovali včera, tak to je slovo, které ještě více zdůrazňuje určitý výrok, takže rozhodně. And he means the same. A Most certainly. tak to je to stejné. Takže nejrozhodněji. And kevalam means only. A kevalam znamená jenom, pouze. That means shrama eva hi kevalam. There's nothing more, certainly nothing more, and only useless labor. Takže to znamená, je to určitě bez pochyby a jenom zbytečná práce a vůbec nic jiného. So we should always be focused on what is our real purpose. Takže my bychom měli být neustále zaměřeni na to, co je naším skutečným cílem. That's why Prabhupada emphasized that even if we work hard, because what else can we do in this spirit, this material world to work hard, but we should mold our life in such a way that we always have time for Shravanam Kirtanam. A protože Prabhupáda vysvětluje, že i když pracujeme tvrdě, protože co jiného se dá dělat tady v tomto hmotném světě, než pracovat tvrdě, tak i přesto, že pracujeme tvrdě, tak bychom vždy měli se zařídit život tak, abychom měli dostatek naslouchání. And even worshipping of deities without Shravanam and Kirtanam becomes useless. A dokonce i uctívání božstev bez naslouchání a opěvování se stává zbytečným. Prabhupada said, if you will not devote yourself to Shravanam and Kirtanam, then the time will come that you will start to complain why our Gurudev left me with this great burden of caring for the deities. Prabhupada vysvětluje, že pokud se neoddáme naslouchání a opěvování, tak potom skončíme s mentalitou, proč mě Gurudev tady zanechal s tímto těžkým břemenem uctívání božstev. And here we can see that entering spiritual world according to Vishnu Dutas is very difficult. A zde vidíme, že vstoupit do duchovního světa podle Vishnudutu je velice obtížné. And why it's so difficult? A proč je to tak obtížné? What do you think? Co myslíte? Že tam jsou všechny ty lákadla v podobě těch vyšších planet. Because on the way there are all this all these entanglements of the higher planets, all this effulgence of higher planets. Okay. Entanglements nejsou lákadla, ne? That means we are enamored with higher planets and we stuck there. Znamená, že jsme zaujati těmi vyššími planetami a zasekneme se tam? Yes, that may be, but Ano, může být. even those who are not on higher planets can hardly go there to a spiritual world. To je pravda, ale dokonce i ti, kdo nejsou na vyšších planetách, můžou těžko se dostat do duchovního světa. Můj point byl, že my odsaď, když tam jdeme, tak ty vyšší planety vidíme, může nás to překvapit. So his point was that when we are going from here, we can see the higher planets and it's different. Here it is explained, yes. Ano, tak jak je to tady vysvětleno. But there are two ways explain Shastras and Acharyas.
in fact, in spiritual world. One is gradual by seeing all these different planets. Jsou tady dva způsoby, jak vysvětlují áčárové, jak se dostat do duchovního světa, a jedním z nich je takhle postupně vidět všechny ty vyšší planety. And other is direct. A další je přímý. So yes, of course, there are many alluring stations. Here Prabhupada states that if one goes to a distant place, passes through many small stations. Ano, tak je tady mnoho přitažlivých stanic a zde šel Prabhupáda vysvětluje. Míme mnohé malé stanice. In the Blana temple, we have the most senior brahmachari is magician cook. Where was it? In the Blana temple, in Slovenia. Takže v Lublani, v chrámu, tak tam máme ten nejstarší oddaný, tak je úplně zázračný kuchař. Yes, he's really expert. Whatever you want, he can do it. Ano, on je úplný expert. Cokoliv si přeje, tak může vytvořit. And since he don't like that anyone goes to ice cream somewhere else, he does perfect ice cream. Protože nemá rád, aby někdo chodil na zmrzlinu někam jinam, tak dělá úplně dokonalou zmrzlinu. And he serves the ice cream in front of the temple. A slouží zmrzlinu dokonce i In před fact, chrámem. we have two buildings. One is the residential building, then is a small passage to the other building, in which there is temple. A máme tam dvě budovy, tam je jedna budova, pak je tam malý průchod a druhá budova, kde je chrám. And ice cream is served in this passage between one and the other building. A ta zmrzlina tak tu slouží mezi těmi budovami v tom úzkém průchodu. And many devotees who are on the way to the temple stop there for the ice cream. A mnoho oddaných, kteří jsou na cestě do chrámu, tak se tam zastaví pro tu zmrzlinu. So this is like such allurement to the spiritual world. Tak to je takové podobné lákadlo jako na cestě do duchovního světa. So we can laugh here or think, of course we won't stop in such stations, but we may stay in some ice cream station. Takže myslím, že by se no dobře, tak se nezastavíme tady v těch stanicích, ale můžeme zůstat na nějaké zmrzlinové stanici. But we can see from Bhagavata-dharma that there are much more alluring stations than just ice cream. Ale vidíme z Bhagavata-dharma, že tam jsou mnohem přitažlivější, mnohem lákavější stanice, než jenom zmrzlinová stanice. So we should be very careful. Tak bychom měli být velice opatrní. But other important thing is that we never consider important to achieve spiritual world now in our present life. Ale další problém spočívá v tom, že my nepovažujeme za důležité dosáhnout duchovního světa teď, v tuto chvíli, v našem současném životě. Because the problem is that everyone thinks that death will bring him or her some miracle. Protože každý si myslí, že smrt mu nebo jí přinese nějaký zázrak. For example, I come from Christian background. Já například pocházím z křesťanského pozadí. And so I can tell, at least in Slovenia it's like this, that many Christians, they are pious, but they live ordinary material lives. A můžu říct, aspoň ve Slovinsku je to tak, že mnoho křesťanů žijí zbožný život, nebo jsou zbožní, ale žijí běžný materialistický život. They may go every Sunday to church, but not necessarily. Možná chodí každou neděli do kostela, ale ani ne všichni, nebo ne každou. But
if they are asked, they think that they are good people, and at the end of life they will go to heaven. Ale pokud se jich zeptáte, tak oni si myslí, že jsou dobří lidé a že na konci života půjdou zpátky k Bohu, nebo do nebe. So they believe that death will bring them some complete change of existence. Takže oni věří, že smrt jim přinese nějakou úplnou změnu jejich existence. That means they believe in some sort of miracle. Takže oni věří v nějakou formu zázraku. And atheists also, they believe that death will bring them complete change of existence. A ateisté taky, oni si myslí, že smrt jim přinese úplnou změnu existence. Because they think now I exist, Protože oni si myslí, teďka existuju and after death I will no longer exist. a po smrti už nebudu existovat. And this is complete change of existence. A to je úplná změna existence. Even more than Christian. Ještě více než křesťané. And many devotees think similarly. Yes, I may be weak and I don't follow completely, so rigidly, I'm not fanatic. A tak mnoho oddaných může uvažovat podobně. Ano, já jsem slabý a nenásleduju tak striktně, nejsem fanatik. But Krishna is merciful, Ale Kršna je milostivý and at the end of life I'll go to spiritual world. a na konci života půjdu do duchovního světa. Yes. But has Krishna just recently become merciful? Ale stal se Kršna teprve nedávno milostivým? Or he is eternally merciful? A nebo je věčně milostivý? What do you think? Co si myslíte? Eternally. Eternally merciful. Věčně milostivý. So, if he is eternally merciful, why we are still here? Když je věčně milostivý, proč jsme pořád tady? Yes. So especially in Krishna consciousness, there are many people who at least claim that they can see in our last lives, previous lives. A obzvláště ve vědomí Kršny je spousta lidí, kteří říkají, že vidí do minulých životů. And according to their claims, I don't know because I can't see in previous lives. Many of devotees had some at least spiritual position in their next previous life. A They were practicing something spiritual. podle jejich tvrzení, já to nemůžu jako říci, protože já nevidím do minulých životů, ale co oni říkají, tak je, že mnoho oddaných mělo nějakou duchovní praxi už v minulých životech. So, why we are not in spiritual world now? A přitom ale nejsme v tuto chvíli v duchovním světě. Because Krishna, in fact, he is merciful. Protože ve skutečnosti Kršna je milostivý. And he fulfills our desires A on naplňuje naše touhy according to our karma. podle naší karmy. Or if we are advanced, according to our needs to approach him more quickly. Ale, anebo pokud jsme pokročilí, tak podle našich potřeb, abychom se k němu dostali rychleji. As Krishna explains in 8th chapter of Bhagavad-Gita, yam yam vapi smaram bhavan tyajantyanti kalivaram tam tam aveti kauntaya sada tad bhava bhavita. That whatever state of existence, whatever we remember at the time of death, that state of existence will doubtlessly achieve. A jak říká Kršna v Bhagavad-gítě, podle toho, na jaký stav, v jakém stavu se nacházíme v okamžiku smrti, v jakém stavu mysli, na co vzpomínáme, tak té destinace dosáhneme po smrti. So there is no miracle, in fact, in death itself. Takže ve skutečnosti ve smrti jako takové není žádný zázrak. Never ever in scriptures it is said that death is a miracle. Nikde v písmech nenajdeme, že smrt je zázrak. That means that if these Christians want to come to heaven, they should live in heaven now. To znamená, že pokud křesťané chtějí jít do nebe, tak by měli žít nebeský život už teď. And if the atheists don't want to exist after death, they should exist now. A pokud ateisté chtějí přestat existovat po smrti, tak by měli přestat existovat už teď.
Otherwise they just count on some miracle. A jinak jenom počítají s nějakým zázrakem. And similar, it applies to us devotees. If we want to go to spiritual world, we should live in spiritual world now. A to stejné platí pro nás, pro oddané, nebo podobně. Pokud chceme jít do duchovního světa, tak musíme už teď žít v duchovním světě. And spiritual world is consistent of pure unalloyed service. A duchovní svět se skládá pouze z čisté oddané služby. And nothing else. A nic jiného tam není. All focus of every living entity in spiritual world is just Krishna's pleasure. Zaměření všech živých bytostí, každé živé bytosti v duchovním světě je jenom Krishnův požitek. And that's why entering spiritual world is very difficult. A to je proč je velice obtížné vstoupit do duchovního světa. Because we have ourselves in the center of enjoyment. Protože my máme sami sebe v tom středu požitku. And not Krishna. A ne Krishnu. And it's explained by Krishna Das Kaviraj Goswami in Chaitanya Charitamrita that desire to satisfy one's own senses is called kama. Až Krishna Das Kaviraj Goswami vysvětluje v Chaitanya Charitamritě, že touha uspokojovat sám sebe se nazývá chtíč. And desire to satisfy Krishna's senses is called prema. A touha uspokojovat Krishnovy smysly se nazývá préma. So that is the difference. A to je ten rozdíl. That's why Krishna says Manushanam Sahasrashu Kashtit Yatati Siddha Yatatam Api Siddhanam Kashimam Veti Tattvataha. That among many thousands and thousands of people, maybe, it doesn't state that certainly, but maybe one has some interest in spiritual self-discovery. A proto Krishna říká, že mezi mnoha a mnoha tisíci lidmi možná, neříká určitě, ale říká možná, jeden má nějaký zájem o duchovní život, o něco duchovního. And among those who achieve perfection in spiritual understanding, only rare person can know me in truth. A dále pokračuje mezi těmi, kdo dosáhli duchovní dokonalosti, tak jenom výjimečně někdo mě zná v pravdě. And as explained by Krishna also in fourth chapter of Bhagavata-dharma, as we discussed yesterday, I think it was in the purport, if I'm not wrong, in this sense, Janma karma chamiyadivyam evam yoveti tattvataha yatvadiham punarjanman naiti mameti sochana. That only if we know Krishna in tattva, in reality, we can go beyond this material world. A tak jak jsme diskutovali včera, tak Krishna říká v Bhagavad-gítě, pouze ten, kdo zná Krishnu v tatvě, v realitě, v pravdě, tak může jít zpátky do zpátky. And here in 7th chapter he explains that this is extremely rare. A tady v 7. kapitole Krishna vysvětluje, že to je velice vzácné. But in tattva, of course, we cannot know Krishna's whole complete dimension, because even Krishna himself doesn't know his end, because there is no end of Krishna. Ale v pravdě tak to znamená taky to, že my nemůžeme znát Krishnu plně, protože ani Krishna sám sebe nezná plně, tu plnou dimenzi Krishny. Because he's always expanding. Protože neustále se rozrůstá, zvětšuje. But we can know the very gist, and this is our position. Ale můžeme znát tu esenci a to je naše pozice. And our position is Jivara Swarupaha Krishna Nityadas, that we are always his servant. A ta pozice je, že my jsme vždy jeho služebníci. And that means also servants of his servants. A to také znamená služebníci jeho služebníků. And this is the message we received from Lord Chaitanya. A to je ta zpráva, kterou jsme obdrželi od Pána Chaitanya. Because he explains to us, Gopi Partu Padakamanavara Dasa, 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 that we should be
the servants of the servants of the Lord of the Gopis. A on nám říká, že bychom měli být služebníků pána Gopí. And this is our real position. A to je naše skutečná pozice. So, in whatever position of life we are now, Takže ať už jsme v jakékoliv pozici v životě, we should take this position as our own mission to the Lord, to service of the Lord. tak bychom měli vzít tuto pozici jako misi vůči nejvyššímu pánu. Because we hear many times that maybe Guru cannot give you some special instruction. Mnohokrát můžeme slyšet, že guru nám nedá nějakou výjimečnou instrukci, nějaký výjimečný pokyn. And devotee tend to think that he has or she has no special mission in life. A tak si oddaná může začít myslet, že nemá žádnou výjimečnou misi ve svém životě. And this is wrong mentality. A toto je špatná mentalita. Because our ashram gives us also some mission, a really important mission for serving Krishna in our life. Protože náš ashram samotný nám dává skutečně důležitou misi pro službu Kršnovi v našem životě. So if you are brahmacharis, our duty is to control our senses, to study, to bring this in order to go deeply in Shastra and in devotional service, to give this treasure also to other people. Takže když jsme brahmačari, tak máme ovládat své smysly a studovat a hluboce se pohroužit do šástry a toto poznání také dávat ostatním. And if we are grihastas, then our foremost mission in life is to make our family Krishna conscious. Pokud jsme grihastové, tak naší nejdůležitější misí života je, aby naše rodina byla vědomá si Kršny. And of course to support also other three ashrams. A samozřejmě také podporovat další 3 ashramy. And this is extremely important mission. A toto je velice důležitá mise. Because we can see that many children of devotees are not themselves have any interest in devotional service. Protože vidíme, že mnoho dětí oddaných tak sami o sobě nemají zájem o vědomí Kršny. And this is because we don't have many time. This is because we are all beings of happiness. I stress this and I will stress this. We are anandamaya vyasat. A toto je, protože my jsme bytosti štěstí, radosti, jsme anandamaya vyasat. And children want to be happy. A děti chtějí být šťastné. Like every other living entity. Stejně jako všechny ostatní živé bytosti. And if they don't see in us this happiness in devotional service, that means that we really believe in sadhana. That means that we put our sadhana, our chanting, because our chanting is the foremost sadhana, on the first place in our life. To do it before other daily activities, to completely focus ourselves on sadhana. Then they see that this devotional service, if we catch our rounds all day long, they see that this devotional service is just a burden for us. A pokud ty děti vidí, že my bychom měli zaměřit vlastně svůj život na sádhanu a všechno, a středem té sádhany je zpívání svých kol, a když ta kola neodčentujeme brzo před vším ostatním, ale ty děti vidí, že kola tak nějak čentujeme celý den, tak vidí, že sádhana je pro nás obtíž, že oddaná služba je pro nás na obtíž. And especially if we chant and do other things along with it.
A obzvláště, když zpíváme kola a přitom děláme ještě jiné věci. Then they don't want to be burdened. Tak potom oni přirozeně nechtějí být takhle zatíženi tou obdanou službou. And because they see that you are not that you are burdened in fact and not really satisfied in spiritual life, they will seek happiness somewhere else. A protože oni uvidí, že ve skutečnosti ten duchovní život vám nepřináší štěstí, ale je na obtíž pro vás, tak potom budou hledat to štěstí někde jinde. And if we don't take spiritual life seriously enough, and this austerity is here said by Vishnudutas, then we cannot enter spiritual dimension or spiritual world, not now and what to speak later. A pokud nepřijmeme duchovní život dostatečně vážně, tak jak můžeme potom vstoupit do té duchovní dimenze teď anebo později? So I would like to appeal everyone to take spiritual life very seriously and devote themselves to Krishna in order to achieve the most rare jewel possible. Takže rád bych každému zdůraznil, aby vzal duchovní život velice vážně a oddal se Kršnovi proto, aby mohli dosáhnout toho nejvyššího možného cíle, pokladu. And stop rotating in this world of misery. A přestali se točit tady v tom světě utrpení. As it is said, this is a valley of tears. Jak je řečeno, tady to je mnoho slz. The valley? Aha, údolí. Údolí slz. Yes. Have you heard for this expression? Slyšeli jste to? So let's go out of this valley of tears and enter to the valley of joy. Pojďme pryč tady z toho údolí slz a pojďme do údolí radosti. Hare Krishna. Hare Krishna. Have any questions or comments? Nějaká otázka nebo komentář? Doubts? Chyba. Yes, please. I mean, you are grihasthas and you grihastha and you have children and you have to take care of them and make some livelihood and everything. So how did you manage, or what's your secret? Because I see so many devotees, not only grihasthas but also brahmacharis, they are overburdened by so many things, and then it's difficult for them to manage proper time, quality time for their sadhana. Even if they sort of want, they find difficult, for example, to wake up early in the morning, then they are really tired, like heavily. And if they wake up a little later, they can't manage to get the time. So, is it only a question of desire, or there is some tips which can help? One is, of course, dedication. This is most important. To believe in the words of Shastra and to dedicate your life only to this. Otázka spočívá v tom, že Prabhu je grihasta a vlastně John Prabhu vidí, že je obtížný pro oddaný vlastně se, Najít si čas na tu kvalitní jobu, protože mají spoustu práce a spoustu jiných činností a když ráno vstanou brzo, tak potom jsou zase unavení, když vstanou později, tak to potom nestíhají a jestli je to jenom otázka nějaký touhy, anebo je to nějaký praktický typy. A odpověď je? Odpověď je, že je to hlavně otázka toho odhodlání a tomu odevzdání se písmům a tomu procesu jako takový. And in order to not to be overburdened and tired and so on, as you explained, it is important to
have strict discipline in our life. A za tím účelem, abychom nebyli přetíženi anebo extrémně unaveni, tak my musíme mít velice silnou disciplínu ve svém životě. If we don't have strict discipline, we will not achieve anything. A pokud nemáme striktní disciplínu, tak ničeho nedosáhneme. Not in spiritual life, nor in material life. Ani v duchovním životě, ani v hmotném životě. Just recently, I've heard some podcast or what, some small video, short video of Shivara Maharaj. Nedávno jsem viděl video se Shivarámem Maharážem. And he also stressed this discipline in life. A také zdůrazňoval disciplínu v životě. And I remember just one interesting thought, that there is a long list of successful people who were extremely disciplined in their lives. A já si vzpomínám na jednu věc obzvláště, a to je, že tady existuje hodně dlouhý seznam úspěšných lidí, kteří byli velice disciplinovaní ve svém životě. And that there is no list existing of people who are they're successful and they're not disciplined. A tady neexistuje žádný seznam lidí, kteří byli úspěšní a přitom nebyli disciplinovaní. So discipline is crucial. Takže velice zásadní je disciplína. That means that every day we do the same thing at the same time. To znamená, že každý den děláme tu stejnou věc ve stejný čas. And that we have time dedicated only for sadhana. A že máme čas, který je určený pouze na sadhanu. For example, for chanting of holy names. Například zpívání svatých jmen. And we don't do anything else in this time. A neděláme nic jiného v tomto čase. Even if children are small, they can understand. Now is time for chanting and they will play on their own. A i děti, pokud jsou malé, tak oni pochopí, teď je čas čantovat a budou si hrát sami. And if they're so small that they're babies, they can be breastfed and mother should not just that she can, but she should chant the holy name along with breastfeeding the child. A když jsou úplně malinké a jsou kojeny, tak ta matka by je neměla, ne že by neměla, ale musí je nejenom kojit, ale přitom také zpívat svaté jméno. Because then the holy name will enter the child with the mother's milk. Protože potom to svaté jméno vstoupí do toho dítěte společně s tím mlékem matky. And it will go most deep in their hearts. A dostane se nejhlouběji do jejich srdcí. Most deeper than in the level of intelligence. Ještě hlouběji než je úroveň inteligence. And so this is other topic. A to je jiné téma. So and if we have difficulty to rise early in the morning, we should avoid eating in the evening. Takže pokud máme obtíž vstávat brzy ráno, tak bychom měli se vyhnout jedení večer. And this is another type of discipline, of course. A to je samozřejmě další druh disciplíny. So you ask for tips. For example, I don't eat after lunch. Takže ptáš se na různé typy, tak jedním z nich je, že já nejím po obědě. So I can go to bed with empty stomach. Takže můžu jít spát s prázdným žaludkem. And I don't have difficulties to rise very early in the morning. A nemám problém vstávat velice brzy ráno. And I even don't sleep during the day. A ani neusínám přes den. Because I don't need so much sleep then. Nepotřebuju tolik spánku. Discipline is the key. Takže disciplína, to je ten klíč. And of course we know that discipline is the mode of goodness. A taky víme, že disciplína je kvalita dobra. And the characteristic of mode of goodness is that it seems like poison in the beginning. Charakteristika kvality dobré je, že vypadá jako jed na začátku.
from 18th chapter of Bhagavad-Gita. It's explained that what it seems to be poison at the beginning and it's nectar at the end, and it's awakening ourselves towards spiritual understanding is happiness in the mode of goodness. Takže je vysvětleno v 18. kapitole Bhagavad-Gita, co na začátku vypadá jako jed a později jako nektar a probouzí k duchovnímu životu, tak je štěstí v kvalitě dobra. So we can see that discipline may seem like poison, but in fact it brings us nectar. Takže my můžeme vidět, že disciplína vypadá jako jed, ale ve skutečnosti nám přináší nektar. So first is conviction that this is true. Takže první je odhodlání, že toto je That pravda, means přesvědčení. strong faith in the words of Shastra. Silná víra ve slova šástry. And the other is discipline. A to další je disciplína. And we will get this from devotee association that are strict with themselves and they are knowers and believers of Shastra. A to získáme ze společnosti oddaných, kteří jsou sami k sobě striktní a věří v šástru. So this is my tip. Hare Krishna. Anything else? Yes, please. I have a question about children. You touched this topic, but I would like to ask, so what do you think is the most important aspect that the children, as you said, adopt or see that we are happy in our sadhana, and so they will naturally adopt the devotional life without any, restrictions and that's number one in general. And then number two, do you have any, how to, sometimes there can be some, maybe it's just my view, but there can be some conflict between our sadhana and the small kids. For example, if we are chanting or reading verses or scriptures, and then the kids come over and they want to do something else. Should we be strict or should we attend to them? Not to make them adverse towards devotional service, not to make them think, okay, if my father is doing this, he doesn't want to play with me. You will turn the slide. Takže první část otázky byla ohledně dětí obecně. Možná to můžu říct i česky, jestli Řekni, chceš. Takže já jsem se ptal nejprve obecně, co je nejdůležitější v tom, aby děti přirozeně přijali oddanou službu, jakoby tím, že budou jenom nasledovat nás. A druhý bod byl, jestli se dá, jestli by měl Prabhu nějaký tip, jak jakoby se vyhnout nějakým určitým konfliktům mezi naší sadhanou a dětmi ve smyslu my čentujeme nebo se učíme verše a děti přijdou a chcou s námi dělat něco jiného a my nechceme, aby děti získaly k naší sadhaně nějakou averzi nebo nějakou nechuť jenom tím, že si budou myslet, že když nás vidí praktikovat, tak to znamená, že si s nima nechceme hrát. Yes, as I explained, first they have to see that we truly stick to our sadhana really seriously and sincerely. Takže v prvé řadě oni musí vidět, že závisíme na své sadhaně opravdu vážně a upřímně. Then it is important that we all have also leisure time with devotees, that we don't go somewhere else to have fun with children. Také musí vidět, že máme taky volný čas s oddanými, že si nejdeme užívat někam jinam s těmi dětmi. Because then they will connect in enjoyment with outside world. Protože potom oni si spojí požitek s tím vnějším světem. That means all our enjoyment is with devotees in Krishna consciousness.
To znamená, veškerý náš požitek je s oddanými ve vědomí Kršny. And the best enjoyment is of course padayatra. A samozřejmě ten nejlepší požitek je padayatra. And also association of temple devotees. For example, at least in Slovenia we had great fortune that brahmacharis were very friendly towards our children, and they were practically friends with them. A ve Slovensku tak tam jsme měli velké štěstí. Další velký požitek je ze společnosti oddaných a to štěstí spočívalo v tom, že brahmacharis se chovali velice přátelsky k našim dětem a byli s nimi kamarádi. So this is really important aspect of devotional service that should be practiced with children, and also to teach them to live devotional life even before they're conceived. A také je učit oddaný život ještě předtím, než jsou počaty. And then just proceed with this, teaching them how to live devotional life, when they're in the womb and when they're newborn and all the time, in fact, not just in one point of time when they're, I don't know, 5 years old. A také je vlastně vést k tomu duchovnímu životu neustále, ať už jsou v lůně, nebo jsou těsně narození, nebo potom postupně dospívají. A nejenom třeba kolem 5. roku, tak podobně, ale neustále. Because then this will not work. Protože jinak to nebude fungovat. I mentioned before that mothers should chant when they breastfeed their children. A předtím jsem zmínil, že matka by měla zpívat svaté jméno při kojení. And of course the family should have dedicated time for chanting the holy name. A samozřejmě ta rodina by měla mít vytyčený čas na zpívání svatého jména Pána. And this is applied also to your next question, because children will understand that now is time for chanting. A to také aplikuje, nebo se vztahuje k tvé druhé otázce, protože potom děti pochopí, teď je čas na zpívání japy. And even when the child gets up in the morning, because if he's very or she is very small, we don't forcefully make him get up, but when he wakes up, now is his or her time for chanting. A potom přirozeně, když se zbudí, protože když jsou děti malé, tak je nenutíme vstávat, ale přirozeně, když se zbudí, tak pochopí, teď je čas čantovat. Of course, if the child is not too small, if it's a baby, then just breastfeeding is enough and chanting along breastfeeding. Pokud to dítě není příliš malé, když je příliš malé batole, tak tam stačí jenom čantovat svaté jméno při kojení. But since it can walk around or even before, we can take the child into our lap and we say it's now time for chanting, and he can have a small japamala, and we chant with him in his ear. A když je to dítě, když začíná tak nějak chodit nebo ještě trošku dříve, tak my ho můžeme vzít na klín a také může mít svoji malou japamálu a zpíváme s ním, zpíváme mu do ucha. And he will very much enjoy such chanting. A takové zpívání, tak on si bude velice, velice užívat. And when the child is small, that means he's not 5 years old or more. When he has enough, he will go and play. But he must know that this is the time for chanting. A když je to dítě malé, kolem 5 let nebo tak nějak podobně, tak když už má dost, tak on si bude potom sám hrát, ale musí pochopit, že toto je čas na chantování. And we should read our children many devotional things. And even if we read to them any other quality literature, it should be always accompanied with Vaishnava Siddhanta. A také bychom měli hodně číst dětem vašnavskou literaturu, a když už jim čteme něco jiného, tak by to mělo být ve spojení s vašnavskou siddhantou. And even small children can easily understand
even Srimad Bhagavatam. Ve skutečnosti i malé děti můžou velice snadno pochopit Šrímad Bhagavatam. They in fact enjoy Srimad Bhagavatam, A ve skutečnosti si užívají Šrímad Bhagavatam. but we should give them this. Ale my bychom jim to měli dát. And you ask that children may think that we don't want to play with them. A ty jsi se ptal, že děti si můžou myslet, že si s nimi nechceme hrát. We should play with them, Měli bychom si s nimi hrát, but not during our time for japa. ale ne v průběhu džapy. So they should know that this is our time just for Krishna, and we should explain them very, very nicely and friendly. You can play now. I have my time just for japa now. For A velice pěkně chanting. a hezky bychom jim měli vysvětlit, tak teď si můžeš hrát, ale já musím čentovat. And then we'll play later on. A budeme si hrát spolu později. And then of course we should play with them. A potom bychom se s nimi samozřejmě měli hrát. And I have also my personal experience, not just with my kids. Me also. I had my grandmother who was very religious, who was very pious. A já mám zkušenost ze svého života nejenom se svými dětmi, ale taky moje babička, tak byla velice, velice zbožná. She was living at the countryside in some small village in the hills of Slovenia, high hills. Ona žila v malé vesničce v horách na Slovensku. And we worked during the day outside because I lived through my vacation many times with her. A často jsme si spolu hráli, nebo jsem tam s ní byl, protože jsem s ní trávil hodně času o prázdninách. So we worked outside during the day, and when the noon started to bang in the church. Takže my jsme byli venku a tam jsme si hráli a potom v poledne tak začal zvonit kostelní zvon. She stopped and prayed one tenth of rosemary. Tak ona se zastavila a nebo zpívala 10 růžence. Yes. Modlila se. And in the evening, when we came home, she listened to Radio Vatican. A potom večer, když jsme byli doma, tak ona poslouchala Rádio Vatikán. I still cannot, I don't know how she could catch these waves of Radio Vatican in those hills. Já ještě do dneska nechápu, jak tam mohla chytat ty vlny Rádio Vatikán v těch horách. But she listened to prayers of Rosemary on Radio Vatican. A naslouchala modlitbám na růženci v tom Rádiu Vatikán. And they prayed in Latin and she prayed in Slovenian. A oni se modlili latinsky a ona se modlila slovensky. And I played with some firewood or something in the kitchen there. Já jsem si hrál se dřevem nebo s něčím v kuchyni. And she listened this, or she prayed so much that I still, after 45 years or something, I still know Ave Maria by heart in Latin. A ona se tak moc modlila, že po 45 letech ještě pořád vím Ave Maria v latině. And I never learned Latin. A já jsem se nikdy naučil latinu. But I still know this prayer in Latin. Ale pořád znám ty modlitby v latině. And in fact, her time for praying this rosemary is one of my most dear memories in my life. A ve skutečnosti tady ty chvíle, kdy se modlila na růženci, tak to jsou moje nejintenzivnější nebo nejhezčí vzpomínky ze života. Of course, she didn't have time to play with me or to devote her time for me at this time. Samozřejmě ona neměla čas si se mnou hrát nebo prostě mi věnovat čas. But this Tu danou chvíli. But this was my one of most dearest memories in my life. Ale je to jedna z mých nejdražších vzpomínek v životě. So if children, they see that you really love Krishna, or at least try in this direction, and chant your rounds, your japa with
in this prayerful mood to achieve Krishna, they will certainly adopt chanting themselves later. Takže pokud děti uvidí vás v této náladě, nebo aspoň v té snaze se modlit ke Kršnovi a dostat se ke Kršnovi co nejdříve, tak potom přirozeně oni sami rozvinou také tuto náladu. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, thank you very much. They can ask tomorrow. Okay. Jsem dodatek, You do that. že Short add. že Bhagavata-dharma Prabhu dával asi 3 minimálně lekce družstvích na výchovu dětí a že mám když tak na WhatsAppu, že bych chtěl, můžu přeposlat. He was just saying that you gave at least 3 lectures in Lužce about raising children, that he can share it with the natives. Yes, 4. 4. Yes. Okay, thank you very much for your attention. Shri Prabhupada ki Jai Jai. Shri Krishna Balaram ki Nitai Gaur Premanand. Hari Bol.